Vážení vojáci a vojákyně aktivních záloh, jsem nadrotmistr Štěpán Hrbek a v tomto krátkém videu vás seznámím s EduWebem, jehož prostřednictvím bude probíhat vaše distanční výuka. S pomocí tohoto webu bychom rádi prohloubili vaše znalosti a zaměřili se zejména na teorii, na kterou nemáte během cvičení moc času. Témata výuky byla vybrána v souladu s vašimi potřebami tak, abyste se i v této nelehké době měli možnost dokonalit ve vašich vojenských dovednostech. Nyní přistupme k seznámení s EduWebem. EduWeb najdete na adrese Eduweb. Tečka, va, viskov, tečka, cz. Po vyhledání stránky ve vašem prohlížeči se vám zobrazí hlavní menu. To je rozděleno podle hodnostních zborů na podůstojníci a mužstvo, praporčíci a důstojníci. Vy tedy zvolíte ikonu dle hodnostního zboru, kam náležíte. Do vašich e-mailových schránek vám byly zaslány přihlašovací údaje, které zadáte na stránce pro přihlášení. Po zadání přihlašovacích údajů se vám zobrazí hlavní stránka našeho e-learningového kurzu. Nyní na stránce kurzu vidíte oblasti výuky, kterým se budete po dobu vašeho studia věnovat. Každá oblast je zpracována jako e-kniha, obsahující videa a fotografie. Jednotlivé kapitoly e knihy můžete vidět v levé části stránky, kde se nachází navigační menu. Na závěr každého tématu jsou pro vás připraveny minikvízy sloužící k zopakování probrané látky. Pokud budete mít dotazy ke studiu nebo dané látce, můžete napsat na e-mailovou adresu, kterou najdete na úvodní straně, Te jsou všechny informace o kurzu a případné aktuality. Váš kurz je ukončen závěrečným testem, obsahující otázky ze všech jednotlivých bloků. Jménem instruktorů a lektorů kariérového vzdělávání Vojenské akademie Vyškov vám přeji hodně zdraví a úspěchu při studiu.